Otrávený. Byl otrávený a my jsme otrávení. Bodej bychom nebyli, když nám někdo vykládá, že toho Navalného otrávili rusové. Já tedy nevím, ale silně pochybuji o tom, že rusové jsou hlupáci, kteří někoho otráví a pak jej pošlou k nepříteli, aby odhalil, že ho otrávili. Jen jestli to nebude tak, že ti Angláni, Skřípalovi ve spěchu, aby splnili přání svého amerického páníčka, zapomněli vypláchnout skleničky. Možná je to i jinak. Možná, že novičok, který rusové použili, byl nějaký vadný. Možná je to tak, že Rusko je už v takovém stádiu rozkladu, že nemají k dispozici nic, než nějaký starý, vadný a vyčichlý. Něco podobného, jako my máme plné sklady tamiflu proti ptačí chřipce a každý ví k čemu. Je přece jasné, že novičok je nejjedovatější jed ze všech myslitelných a když je čerstvý, tak dokáže několik promile pidigramů, alespoň jak tvrdí západní odborníci, během okamžiku otrávit celou planetu a třeba město, ku příkladu Londýn, do 30 vteřin lehne na krovky. A není léku? není pomoci. Podobně jako při koronaviru. Ale tady si něco ruských odpůrců klidně přežije ten prokazatelně nejúčinnější jed. Nepochybně proto, že Západ má zcela určitě proti novičoku vakcínu. Jak jinak si vysvětlit, že Skřípal s dcerou to přežili a dnes si určitě oba lebedí někde na rybách. A okolí toho navalného je taky v pohodě. Dokonce i ti, kteří mu neprodleně poskytli první pomoc. Jed nejet. Možná, že se ten jed stal úzce zaměřitelným něco jako laser. Ovšem za cenu ztráty účinnosti. Ať je to jak je to, věřím, že v tom mají prsty rusové. Stejně tak jako věřím, že v dvojčata v New Yorku schodili islámisti, přičemž současně vyvrtali díru do Pentagonu. A pokud v tom mají skutečně prsty rusové, tak být Vladimírem Vladimirovičem tak toho, co ten novičok vařil, nechám za takhle spackanou akci pověsit za cosi do průvanu. Jenže tam by podle všeho měl vyset někdo úplně jiný. Už jen proto, aby neřval, že kvůli tomu je potřeba, v odvetu nedostavět plynovod Nord Stream a začít výhodně nakupovat násobně dražší skapalněný plyn ze států, či nenechat, abychom zůstali doma, dostavět dukovany a temelín těmi, kterým už u nás mnoho desítky let atomové reaktory bez problémů fungují a zadali to firmě před krachem, jak bývá u nás zvykem, totiž Westinghouse. Ovšem podívejme se na to také z pozitivní strany. Je docela možné, že ten novičok je lék na koronavirus, protože po jeho požití, na rozdíl od toho zmíněného koronaviru, ještě a zcela prokazatelně nikdo dosud nenatáhnul brka nebo vačkory. Když všechny tyhle keci okolo toho slyším, představuji si, nep mám velmi bujnou fantazii, jak se Gable z hrobě chechtá, až se neobrací, ale točí jako vrtule. Ovšem pokud budou mít germánští vědátoři nějaké pochybnosti o původu toho novičoku, nechce obrátí na naše všeznalé politiky, zejména pak debilbloku, bloku, kteří jej odborně očichají a pak jim dají vědět, jak je účinný. Nakonec jsem nucen konstatovat, že ten Navalny konečně na ty opoziční rejdy a provokace prostřednictvím mezinárodních neziskovek dojel. Je jasné, že do Ruska se už vrátit nemůže. Pro Západ, pokud je mimo Rusko, nemá cenu a tak se nejspíš připojí ke sponzorovi proti ruských lumpáren Chodorkovskému a budou vzpomínat při koukání na dno flašky, jak bylo dobře za plným ruským stolem. A na to se nezapomíná a klidně si mě kritizujte.